Odbor sociálních věcí, školství a zdravotnictví Městského úřadu Hlinsko vyhlásil na čtvrtek 24. ledna 2013 zápis do prvních tříd základních škol v Hlinsku pro školní rok 2013-2014. Rodiči bedlivě očekávaný zápis se uskuteční ve všech hlineckých základních školách, tedy v základní škole Reslova, základní škole Ležáků a základní škole Smetanova. Zápisy budou ve čtvrtek 24. ledna v jednotlivých školách probíhat od 10 do 16 hodin. Jak uvedl Martin Vtípil, vedoucí odboru školství, rodič, popřípadě zákonný zástupce dítěte, u zápisu musí předložit rodný list dítěte a platný doklad o svém trvalém pobytu, tedy občanský průkaz nebo pas.